Dámy a pánové, je tady to, na co jste dlouho čekali. Head Horse, nejlepší videoherní počin, ano, nebojím se tak tuto hru nazvat. Všichni moc dobře víte, o co jde, pokud jste viděli mé video Zvláštní svět dětských mobilních hororových her. Nahání vás tady tenhle ten kripl s koňskou hlavou a vy musíte co? Vy musíte utéct, takže dáme play game, dáme si normální obtížnost. Dneska jsem si tady dal i speciální červené osvětlení, hororová atmosféra, zde je každým coulem. Já jsem si tak koupil takovou tu smart žárovku a můžu tady měnit světla, jak se mi zachce, takže až tady budu otevírat Flaganův bordel s děvčaty, tak tady bude růžová, ale teď, teď dámy a pánové, tady máme lore. Nacházíme se sami uprostřed lesa. Jsem houbař, český houbař, který ví, že včera pršelo a tak určitě vyrostly tady nějaký ty masařky. Hledám hřiby, ale pořád nic nevidím. Je to velice temné, musíme mít své dálková světla zapnutá. Začínám se trošku bát. Přesně takhle to vypadá v každém špatném americkém hororu. O, co to je přede mnou? Spadnutý strom. Ale ne. Jak se dostanu zpátky, že by zpátečka? Půjdu se tam mrknout. Včera jsem byl v posilovně a tak bych to možná mohl uzvednout. Ale ne. To je Head Horse. To je nějaký cápek s monterkama a koňskou hlavou. Jebl mě mačetou. Co teď budu dělat? Máme tady den první. Tak. Dobrá, dámy a pánové, takže jsme tady hezky u něj. Musíme tady poslouchat hlavně ty jeho hlášky, protože o tom tahle ta hra je. Hlavně o těch jeho hláškách. Takže musíme se tady porozhlédnout ze začátku. Tady máme nějaký lore, akorát kdybychom se o něm něco chtěli dozvědět více, ale on prostě zabil své rodiče, sourozenci ho týrali nebo něco takového. To je vše, co potřebujete asi momentálně vědět. Takže ještě, že nechal otevřené dveře, to je super. To velice cením na tomhletom pánovi. A musíme to už tady prohledávat, takže zkusíme prvně horní patro. Musíme tady otevřít všechny tyhle ty skříně, všechny tyhle ty šuplíky jako v Amnézii, ve většině nic nebude. Ale to nevadí, někde něco najdeme. Tady potom by měla být zbraň a my potřebujeme tou zbraní jebnout pana Head Horse, protože on má u sebe klíček, myslím, k zámku nebo něco takového. Tady se můžeme schovat, když bude nejhůř, ale myslím si, že teď nejhůř není. Musíme poslouchat jeho hlášky, protože ty stojí za to. Myslím, že on je blízko mě, nejsem si tím úplně jistý a ani nevím, jak ho setřásnu. Ale na to přijdeme všechno, dámy a pánové, musíme se to na... Dobře. Vypadá to, že jde zpátky asi. Vypadá to, že jde zpátky. Já jsem hrál teď Head Horse'a. Včera jenom abych to otestoval, ovládání a tak, a on vypadal nějak jinak. On vypadal, jak kdyby byl z Five Nights at Freddy's, popravdě. Ty vole, where are you? On to říká dole, ale vy to slyšíte všude naprosto. Vy to slyšíte všude, dobře, teď se s ním možná potkáme. On šel ven. Aha, ale on tady má ty pasky, jasně, on tady má klasicky ten zvonček. On tady má zvonček štěstí. Dobře, tady má další. Tady tomu se asi vůbec nevyhneme a nenašel jsem zatím absolutně nic. Absolutně nic, ale zatím máme štěstí. Nepotkal nás, ale myslím, že brzy možná k tomu dojde. Mohl bych už prosím najít nějaký klíč, nebo tady nic není? Teď je možná, tady by mělo být sklepení někde? Pokud se nepletu, někde tady by mělo být sklepení, ale... Počkat, tady jsem zapomněl něco? Tady jsem jenom zapomněl.
A dobře, už jde zase dolů. Zatím se mu vyhýbáme, tady máte tolik té krve. Na to nadávají ty děcka na Google Play. Zatím absolutně nic. Já potřebuju prvně aktivovat tajné dveře tam ve sklepení, na což potřebujete fuse. Tady mám něco jenom, abych upoutal pozornost, myslím, že tohleto k ničemu nepotřebujete, pokud tohleto není nějaká nová vylepšená verze. Ale zatím v pohodě, no, zatím se mu úspěšně vyhýbám, OK, tady má nějakou delikatesu. Nejspíše se bude jednat o člověka, ale možná matka, otec, nejsem si jistý. Nejsem si jistý, tady potřebujeme screwdriver, tady potřebujeme šroubovák, ale já jsem absolutně ještě nic nenašel. Já jsem si díval na nějaké video, jak on to tam dohrál, týpek, a bylo... A do řiti, už jde po mně. Zdá se, že už jde po mně, dámy a pánové, jo. Ono je nejlepší, pokud se nepletu, tady udělat takovou otočku venku. Takže tady budete muset udělat... Tady musíte být rychlí jako Emil Zátopek, musíte tady úplně udělat běh kterýho Foxe. To nevadí, to nevadí. Já jsem se díval na video a tam ten borec nemusel jít ani do Toolhouse, nic takového, takže tady vždycky uděláte kolečko a měl by být v prdeli, potom tady ještě krásně zavřete dveře za sebou a rychle to projdete, i když tady jsem to celé prošel a nic jsem nenašel. Počkat, děláte si prdel, já myslím, že už jsem otevřel tady dole úplně všechno. A nenašel jsem ještě ani jednu věc, ani jeden klíč, to se mi nějak nezdá, že bych měl takovou smůlu, ještě v té kuchyni, myslím, že jsme neotevřeli úplně všechno, anebo otevřeli, moment, ještě tady, já nevím, jestli tady dole může být nějaký klíč, tady potřebujeme potom, myslím si, že hasák, abychom tady dostali nějaký klíč z toho, moment, aha, ale on je tady hned vedle mě, ne, dobrý, zase zašel pryč. Ach, pane Pakuň, ty vole, tam... Aha, tohle to potřebujeme, to je první věc, to je fuse, to je super, a potom ještě potřebujeme na papírku takový kód, abychom se dostali, abychom otevřeli sklep. Takže tohle to je super věc, tohle to rozhodně se hodí, ale já teď přesně nevím, kudy se jde. On musí být blízko. Tady zase se zvoní, tady je zvonček štěstí. Jak od Dary Rollins, počkat, tady někde, jo, ale tady bacha, protože tady se bojím, že mi možná dá zadní vrátka nebo něco. Tady potřebujeme dát fuse a potom potřebuju zadat kód. Teď jenom doufám fakt, že nepůjde tady za mnou, protože já nemám kam utéct, to ještě není otevřený. A já teď potřebuju najít akorát ještě kód, potřebuju najít na papírku kód. Jo, tady říká, mamča byla tak vtipná, když přišla o hlavu. Vypadá tak vtipně bez hlavy. Já možná ještě půjdu na půdu. Tam ještě budeme mít plno věcí, ale teda když jsem se díval... Aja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 j
aspoň se porozhlédnu ještě tady dokola, ty vole, on to bere i s kratkama, takže já ho zase asi vezmu ven a uděláme tady jedno rychlý kolečko, uděláme tady zase zlatou tetru neboli běh Terryho Foxe. Já jsem jednou se zúčastnil běhu Terryho Foxe a vždycky s našimi kamarády, spolužáky, naším cílem bylo být poslední. A my jsme opravdu jenom přišli poslední asi hodinu potom, co doběhl ten předposlední a přišla za námi učitelka úplně nešťastná, že už chtěla volat policii, že už se strachovali, kde jsme. Takže já jsem hodně pomalý člověk, no já nikam nespěchám, já nikam nespěchám. Takže mrkneme se nahoru, možná tady jsme ještě něco minuli. Je to velice možné, že jsme tady, buď jsem minul nějaký klíč, anebo ještě něco bude na půdě? Na půdě, ano, ale já teď nevím přesně, jak se na tu půdu dostat. Tady potřebuju teda klíč a myslím, že tady ve vaně, co to je? Ne, to je nějaký. To je pouze vo hovno, to je vo hovně, tohleto. A já musím najít, já nevím, jestli se jde úplně ze zdola na půdu, což by nedávalo smysl, anebo jestli se tady jde někudy tudy. Ježišmarja, počkat, já ho musím nenápadně sledovat, abych věděl, kam jde. On jde tam a pak doleva, dobře, tak půjdeme rychle dolů a musíme, ne, neotáčej se. V pořádku naprosto, možná
Tady je nějaké schodiště nahoru, tady je dolů, to vím. Do prdele, to je napínavé, víte co, možná bychom mohli ještě ven, protože tam je ještě několik automobilových vozidel. A tam... Ne, zavřeme ty dveře a zkusím se tady porozhlédnout. Tady máte potom fuse box, tam potřebujete štípačky na to. I když já přesně nevím, co to dělá. To je toolhouse, pokud se nepletu. Tam potom půjde se nějak dostat, pokud budeme mít klíč, který teda zatím nemám na ně velké štěstí. Tady můžete utéct autem, ale nevím, jestli budu mít tenhle ten konec, já bych spíše... Já tady nic nevidím. Já bych spíše chtěl utéct normálním způsobem, protože to je o něco těžší a to bylo co? Buď tady jsou nějaký klíče, nebo je nevidím, anebo mám opravdu šílenou smůlu. Tady je Dogo. To vůbec nevím, co je. Já nevím, jestli je to nějaká nová verze, kterou já vůbec neumím. Ale ještě tam v těch vozidlech mohlo něco být, tady nic. Porozhlédnu se venku, ale myslím, že tady nic zajímavého teda nenajdete. Možná se pletu, ale já tady teda nikdy nic nenašel. Pravdou je, že já taky nikdy neutekl. A vůbec vlastně nevím, jak to tady funguje. Tady nevím, jestli k něčemu je. Fuel, jo, to je, když chcete utéct autem, ale já nechci utéct autem. Takže tady jsem nic nenašel. Je to naprosto k ničemu, nevím, jestli on je teď venku. Já prostě musím najít tu půdu. Tu půdu, tady potom ano, tady můžete něco otevřít na té půdě. Jedny tajné dveře, které musíte otevřít a pak tam máte zkratku. Když nás potká, tak uděláme zase velký... A on je myslím teď venku, protože já ho absolutně neslyším, ale myslím, že tady jsem to obešel všechno. A nic jsem neobjevil zajímavého. Takže... Tam se musí jít nějak ze stola. Já jsem zatím z toho úplně zoufalý, ale super. Tak teď nevím, jak mu uteču, já to budu muset tady celé obejít a zase venkem potom jít. Nebo nevím. Doufám, že... Dobrý, není tak chytrý. Where are you going? Why are you running? Why are you running? You have to give me back my money. Tady potřebujeme šroubovák, abychom pak oddělali tohleto. A už je skoro za mnou, ty vole, on tady bere docela chytrý zkratky, nebudu lhát. Aha, super. Tak budeme tady mít den druhý, ale já opravdu nevím sakra, jak se dostanu. Já už asi vím, jak se dostanu na tu půdu. Tam dole jsou takové dřevěné dveře ještě. Možná tam ty můžu otevřít. Dobře, máme tady den druhý, už mi jednou dostal. Bylo to velice nemilé. On tady má fotografie sebe? Z pekla, nebo co? Když ještě bydlel v pekle? Nejsem si úplně tím jistý, nejsem si ani úplně jistý, kde teď je, ale musí to být tady napravo někde. Nebo někde tady musím najít ten kódík, anebo taky ne, ne, to, já vůbec nevím. Tady musíte potom, otočit tímhletím. Jo, to musím prvně přistřihnout, tam. Já se obávám, že tady bez tak někde byl klíč, ale... Já se na to vyseru. Máme tady den čtvrtý, což je velice špatně, já vůbec nevím, kolik těch dní tady ve finále je. Ale už asi vím, kde je půda, já jsem úplně slepý. Jen se bojím jedné věci, a sice té, že možná jsem něco někde přehlédl. Nějaký klíč, protože ono je to velice tmavý, ale tady je ta půda. Tady možná najdeme něco nového. Tady jsou další dveře, ke kterým potřebujeme klíče. Takže tady máme screwdriver, takže půjdeme zase dolů. Sakra, tady už máme čtvrtý den, já to možná budu muset potom jít od znova, což by bylo velice, ale velice nemilé. Ale ten screwdriver... musíme použít... Tady, on brečí. Ok, falešnější smích, jsem měl naposledy při hraní Five Nights at Freddy's. On tady má i jiný skin, já jsem hrál jednou Head Horse, on vypadal úplně jinak. On vypadal trošku jako robot,
Tak, pak to musíme ještě tady otevřít, výborně, a myslím si, že screwdriver už potřebovat nebudeme, teď se jenom obávám. A on by klidně mi mohl tak nahánět, abych si s ním tady udělal kolečko, protože tam u těch hodin, on stejně mi se zdá, že nereaguje na tady to, ale zde máme jeden klíč a ten myslím si, že musíme použít nějaký ty kýty, ty musíme použít na půdě, pokud tam náhodou zrovna není. Já vůbec nevím, kde zrovna je, popravdě. A tady, počkáme, až projde dál. Dobrý, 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 je to v pořádku, je to v pořádku. Já teď právě otevřu jedny dveře a tam by měla být taková ta díra, díky které můžu pak snáš utéct někdy. Tady potřebujeme takový žeton, aby se nám to odemklo. Tady to není, my musíme otevřít takovou malou truhlu teď. Teď jdeme správně, jenom se bojím, zdali utečeme případně. A musím, ne, to je jeho pokoj v dětství asi. Tady pochopíte ten jeho příběh. Tady není nic. A já teď vůbec nevím, kam já to musím dát, protože tady musí být... Tady musí být někde taková bedna. Podíváme se tady, jestli tady nemáme další klíče. Tady 100% něco bude, co to je? Toolhouse key. Já nevím, jestli využiju toolhouse key, ale já se bojím, že on je tady se mnou nahoře teď. Zdali poslouchám správně. Co tady ještě? Já opravdu nevím, co jsou tyhle ty věci. Co z toho postavíte? Ale myslím si, že to vůbec nepotřebujeme k tomu, abychom utekli. Tady musí být ještě něco, tady musí být ještě jedna místnost, kruci prdel. Tady musí být taková bedínka. Taková bedínka a ta se musí otevřít. No, zkusíme jít dále. Ale ty dveře, dobrá toaleta tady, tady. My musíme prvně dostat klíč tam. Takže tady to můžeme dropnout asi, i když to udělalo pravděpodobně nějaký rambajs pořádný, ale to nevadí, vezmeme si tady ten toolhouse key, pokud možno, a zkusíme se podívat tam, jestli tam nebudou nějaký zajímavý pochutiny. Myslím, že tady jsme to prohledali všechno, že ano, tady není vůbec nic zajímavého. A my nemáme ještě ani ten klíč do sklepení, to je to nejhorší úplně. A to červené nevím, co je. To je, myslím, jenom abyste možná udělali rozruch. Jo, říká něco, že už nebude poslouchat matku nebo nevím co. Půjdeme ven, zavřeme dveře, abychom věděli případně, že jde. A kde je ten toolhouse? Toolhouse je tady. Tady máme baterii, ale já potřebuju nějaký další klíč. Já nepotřebuju rozhodně baterii. A tady zase není nic. A někde, buď potřebujeme sehnat ten kód do toho sklepení, což bych řekl, že teď potřebujeme úplně nejvíce, a nebo jsme v řiti, nebo popravdě jsme v řiti. Tady jsem to ale všechno otevřel, my musíme najít ten čárový kód, my musíme zjistit to číslo, které je potřeba k otevření sklepu. Tam potom získáme ten klíč k té místnosti, kde je ta bedna. Já nevím, jestli se můžou otevřít tam ty věci. Vůbec nemám ponětí, tady přicházím o trošku krve. Ale jinak jsem tady, myslím, všechno otevřel. Všechno, co je potřeba. Dobře, já myslím, že s ním vyjebeme, že jsme ho teď nějak obešli. A já to musím asi projít ještě celé odznova. Ty vole, on běžel až za mnou tady úplně. Já myslím, že já musím prohledat úplně všechno od znova a musím najít nějaký papírek, ale toho bych si všiml přece. Nějakýho papírku bych si všiml, kdyby tady byl. Takže možná tady ještě mi chybí něco. Někde tady bude ten papírek, tady, já tam nevidím pořádně. OK, tady nic nebylo. Tady nic nebylo, ale co je tohle? Vůbec nevím, co to je, to vypadá jako YouTube logo.
Já potřebuju ten papírek. Já potřebuju ten papírek s tím kódem. To je jediné, co teď potřebuji. On prý. Mami, můžu jít ven? A mamka odpověděla. Ne, jsi příšera. Výborná matka, výborná výchova. Počka, tady jsem to ještě neprohledal? Prohledal, stoprocentně ano. Výborně. Výborně, kurva, budeme tady mít asi den pátý a já vůbec nevím, kolik dní to trvá, než vás úplně už odjebe a je game over. Ale já nevím, kde je ten papírek. Absolutně nevím, kde je ten kód debilní. A sakra. Ha, sakra, dámy a pánové, tak tohle to není dobré, to jsme teda dopadli. To jsme teda dopadli, vám říkám, tak to si budeme muset asi udělat repete. Cirkulárka? A přímo do pipíka? No tak to je úplně v prdeli. Takhle dopadnout po 9 letech. Já už se nedivím, že ty děcka si na tuhletu hru stěžovali na Google Play. Já si na ní taky stěžuju, ale já ji dohraju, vám říkám. Já musím najít jenom ten pitomý kód, no moc se nesměj, můžeš dostat, vole, můžeš dostat. Takže já jdu na to znovu. Máme na to 5 dní, což je úplně v klidu. Teď jsem se to učil teprve. A teď už na to jdu doopravdy. Tak, mám novou hru, našel jsem šroubováček, což je docela silný start a budu doufat opravdu v to, že budu mít více štěstí s nacházením těchto věcí. Tak počkáme, podívám se. Dobře, nevím kde je, ale není poblíž. Takže tam máme šroubováček, zatím ho tam necháme. Já otevřu asi úplně všechno a možná kdyby mě pak dostal, tak já půjdu pozbírat ty věci a teprve pak na to všechno půjdu, protože takhle to nemá smysl. Potřebuju první opravdu se dostat do toho sklepa, na to potřebuju ten debilní papírový kód. Tady jdu úplně zbytečně, ale možná nejdu, možná bych mohl rychle dolů a kdyby mě objevil, jasně už mě objevil, ale to je v pořádku, uděláme si s ním tady rychlé kolečko, což je stejně potřeba, je to náhodně pokaždé to rozmístění věcí. Tak. Teď jsme tady s ním vyjebali, takže možná tady můžu ještě aspoň stihnout otevřít kufr. Dobrý, tady nic nemáme. Ježiš, to si děláte prdel, ne? No dobře, tak bereme druhou stranu. On je o trošku rychlejší než já, zdá se mi. Já jenom doufám, že takové ty červené věci k něčemu nejsou. Potom budeme muset jít určitě i ven a prohledat tady ty skříně a podobně, protože ty můžou opravdu něco znamenat. A teď jsem mu tak úplně dokonale neutekl. Sice tady zavřu ty dveře, ale to nebude stačit. To nebude stačit, možná... Je pořád za... Nemůže být pořád za mnou. Nemůže. To by stačilo tohleto. Co je tady tohle? Engine belt, to je na opravu auta. Ale já nechci utéct autem, já chci utéct normálním způsobem. Takže tady jsou zatím věci na auta, ale to nepotřebuju. Ježiš, už jde zase po mně. To je komedie, ty vole. A moment. Máme kodík 1663, to si musíme akorát teď pamatovat. 1663. A tady před chvílí jsem našel fuse, takže můžeme jít do sklepení, pokud to teda vezme. A možná konečně uděláme nějaký progres. Ale tady by to chtělo ještě prohledat úplně všechno, zdali tady nemáme nějaký další klíč, ale konečně, kolik to bylo 1663, že? Já mám špatnou paměť a nechci se tady zdržovat 1663. Tak, počkat, teď to tady máme na stejném místě. 1663. On je poblíž, on je hodně poblíž. Možná tady ještě jsem něco mohl minout. Tady nic není. No, on tady říká něco o tom, že mě hodí do mlínku na maso a podobně. Co tady ještě? Ještě rychle. Nic, nada. Úplná prázdnota. Ale teď už je to super. Máme tady nějaký progres. Já myslím, že do toolhouse s takovouhle ani nemusíme. 1663. Super. Tady bude ten jeho tajný sex dungeon. Přesně tak, dámy a pánové. Dobrou chuť, pokud zrovna obědváte.
Tady nic speciálního bychom neměli najít, ale tady by měl být už schovaný nějaký klíč. Můžeme to tady ještě projít dokola, otevřít tady, dobrý. Tady aspoň kdyby nějakou, kdyby tady šel, tak můžeme utéct, to je jeho vinný sklípek. O ano, o ano. To je co? To myslím si, že vůbec nepotřebujeme. To je zase jenom proto, abyste utekli. A počkat, tady máme padlock key, což je naprosto skvělý. Takže můžeme dát pryč zámek z těch hlavních dveří. Což je parádní, ale prvně my potřebujeme, pokud se nepletu, vypnout ten prout. Jo, tady to musíte dodělat. Co potom dostanete, to nevím. Ale už aspoň vím, co s tím a kam to dávat. Tady máte zase nějaký lore jenom. Ty vole, to je sklep, ten je větší než celý můj barák. Ale ještě jsme to neprohledali úplně stejný. Tohle to potřebujeme. Tohle to potřebujeme. Asi si je vezmeme, ale já myslím, že jsem ještě nenašel šroubovák. Šroubováček potřebujeme a potřebujeme tady dát ještě všechny čtyři. Tady máme kanistr, ale ne. Já tady nemám asi jak utéct, což je docela v prdeli, protože... No hele, máme tady padlock key. Ty věci tady můžeme nechat, ale já se tam potřebuju podívat ještě jednou, protože myslím, že na jednom místě najdu klíč k tomu hornímu. A tam dole jsem ještě neprohledal úplně všechno, kolik máme, den třetí, to je špatný, podle mě to nezvládnu všechno. Podle mě to nezvládnu všechno. Ještě tady máme, ještě tady se můžeme porozhlédnout, zdali tady něco není. Myslím, že jsem neotevřel úplně všechno dole, ale to je jedno, to je teď jedno, pojďme. Viděl mě, neviděl mě, nejsem si jistý, ale pojďme ještě jednou do sklepení. Máme ty štípačky, což potřebujeme tam venku, ale na to ještě prvně potřebujeme přece ten šroubováček, pokud si pamatujete. A máme padlock key, ten nevím, jestli můžeme okamžitě použít, jestli ano, tak no, vyzkoušíme to. Budeme aspoň moudřejší pro příští level, ale tady ještě jedna místnost, kterou jsme zcela neprohledali a tady většinou bývá ten klíč a ten myslím... Eric, jo, Eric. A pak právě potřebujeme ten další klíč, který jsme minule našli. Já tady nevím, jestli je ve sklepení, ale tady když tak se dá dobře, tady se můžou dělat nějaký otočky a tak dále. Zase mluví jenom o svých rodičích, tady jsou nějaký dětský hlavy a podobně. Ale já potřebuju najít šroubováček, já nevím, jestli jsem už ho někde našel, nebo tak. Nejsem si tím teď úplně jistý, protože možná jo. Možná jo, ale my teď potřebujeme... na půdu a tam potřebuju další klíč na to. No to je jedno. Abych otevřel tu bednu, ale... super, takže si jdeme udělat kolečko venku. Jdeme si udělat venkovní kolečko. Ale pak aspoň chviličku budeme mít klid. Co to bylo? Co to sakra bylo, ty klamní zvuky? My potřebujeme ten další klíč na otevření té bedny. A potom potřebujeme hlavně ještě ten šroubováček, abychom zase otevřeli tady ty pojistky a těmi štípačky rozštípneme tady ten přívod energie a díky tomu můžeme pak otevřít ty dveře. Což znamená, že potřebujeme ten padlock key a pak potřebujeme ještě jeden klíč, ale ten získáme z něj, takže ho střelíme. Ale tady je pak super zkratka, jak jsem říkal nahoře, když otevřete tyhle ty vrátka, kůzlátka. A počká, tady, že by tady byl šroubováček, to by bylo úplně nejlepší, kdybych ho tady našel, ale bohužel ne, každý den je požehnání. Ještě tady. Možná bude šroubováček, anebo ještě někde dole. Možná jsem ho už někde viděl a nechal jsem ho tam, nejsem si jistý. Co je tady? Tady není nic, to je jeho malinká místnost. Ale tady otevřeme tyhle ty dvířka. A ty jsou skvělý, protože... Tady teda musíme otevřít, jo, potřebujeme ten klíček, ale tady je další místnost, což... Má tady nějaký kresby z dětství. Na srdci, mámo, tady je asi jak je rozmašíroval ty rodiče. Ale my potřebujeme tenhle ten
My potřebujeme klíč na tohleto, ale tady by měla být ještě jedna místnost a myslím právě dostaneme ten odznáček. My dostaneme z téhle bedny takový odznáček, který nám pak otevře další dveře, ale já teď potřebuju jít tady dolů a podívat se, jestli tady není někde šroubovák. Což zase může být velice dlouhé hledání. A pak potřebujeme ještě jeden... A, on je tady, on byl vedle mě. Snad nepůjde úplně za mnou. Tak, nenechal jsem tady někde šroubovák, zdá se, že ne. Já jenom tak vykouknu, dobře, on jde dolů. Nevím, zastavil se jak tvrdý dyk. Aha. Já počkám radši, až zaleze. Protože pak bude ta správná příležitost. Jo, teď mluví o svých sourozencích, Samantě a ještě o někom. Že ho zraňují, že mu ublížují. Uděláme si tady opět kolečko a zkontrolujeme to. Já bych to potřeboval zkontrolovat možná ještě venku. Já jsem někde nechal Toolhouse key a tam možná může být ještě šroubovák, ale nejsem si tím úplně jistý. Takže to projdeme od znova a uvidíme, jestli něco nalezneme. Možná ještě tady ty auta. Pokud nic nebude tady dole, tak potom půjdeme tady ven a prohledáme ty auta a tady ještě je pár skříní a podobně. A musíme pak jít do sklepení a vzít tam ty škýpačky a ještě ten padlock key. Ale ten padlock key to může počkat. To s tím můžeme počkat ještě. To je docela chudý stromek. Šroubovák, počkat, tady se podívám, ne, musíme začít od zdola. Bam, tady nic není. Tady taky někdy něco bývá, ale momentálně ne, takže to je zbytečný. A nebyl tady někde ten Toolhouse key? Že bychom se tam koukli. Bam, tady něco, tady nic nebylo. Bam, tady nic, moment, ještě to otevřu zde. Kde, dobře, tady můžete s ním dělat kolečka. A zase musím jít s ním dělat kolečko ven, to je nekonečný. Ach jo, den čtvrtý, ale už vím, kde je šroubovák, já jsem ho nechal nahoře, dámy a pánové, já jsem celou dobu věděl, kde ten šroubovák je, akorát jsem byl naprostý nímant a zapomněl jsem na to. Ten šroubovák je celou dobu totiž tady. Takže já to teď půjdu rozmotat, ale jen škoda, že už máme den čtvrtý, protože, no, teď to můžeme rychle udělat tady. Pak si tady skočíme ještě pro klíč, ale já musím počkat, kam on půjde momentálně. Musím počkat, až přijde dovnitř, potom to ještě otevřu venku. A půjdu si asi pro ty škýpačky. Dobře, vypadá to, jako by šel tímhletím směrem. Ano, ještě si mě nevšiml, což je... magnifik. Dobře, bylo točený zády, takže to ještě stihneme otevřít tady, ale už máme předposlední den, což je škoda, protože to máme už docela dobře najetý, máme to dobře rozjetý. Pokud se nám to nepovede dneska, tak příště, no, 100%. Tady to můžeme dropnout, nevím, jestli on po mě teď půjde, jo, super, takže si tady uděláme akorát rychlé kolečko a půjdeme do sklepa, protože tam vezmeme ty škýpačky. Rozsekneme to a posléze si vezmeme padlock key, tam to otevřeme, potom půjdeme k těm hodinám a tam si vezmeme klíč zase na tu půdu. A teď brečíš, co? No jo, no, to je tím, s kým se stýkáš. Takže on tady neustále, on říká, taky pomož mi! Hrozně zapáchám, kam jsi zmizel? A přitom ho zabil, že ano? Přitom ho on zabil. Tady někde musí být ty škýpačky, ale musíme s nima jít rychle zpátky, protože tady nemáme kam utéct v téhleté části. Takže tady máme v kočárku padlock key, to je hezky symbolické, to je hezky morbidní. A někde tady musí být, tady, dobře, nejhorší je, že tady, jak říkám, je to slepá ulička, takže když vás tady pronásleduje, tak jste v prdeli. Tady už je to v pohodě. Tady už můžete dělat nějaký otočky. Skoky s třemi bruty a podobně. Takže uvidíme, jestli je zrovna tady ve své pracovně, tady taky, tady bacha, protože vás může překvapit zrovna, když jde dolů.
Takže tady opravdu opatrně. Tady bacha, tady je to trošku riskantní vždycky, může vás potkat úplně jednoduše. Tentokrát se tak nestalo, což je parádní, takže ajajaj. Běž! To je v prdeli, to je úplně kurva v prdeli, já jsem se tam nějak debilně zasekl. Úplně jsem se tam nějak debilně zasekl, což je hajzlovina totální, to mě nasralo. Máme tady den pátý, což je poslední den, potom už jsme zase v cirkulárce, ale tohle to mě nasralo teda. Protože jsme mu mohli jednoduše utéct, ale nepovedlo se. Takže musíme jít zase zpátky, ale já si myslím, že on je momentálně venku. Což nevadí, protože my si můžeme skočit ještě pro ten padlock key a pak si ho tam dropnout. A potom musíme jít teda na půdu a tam něco zrobit. Uvidíme, zdali to půjde. Takže já si tady skočím rychle pro ten klíček. O, Cabernet Sauvignon, dobrý ročník, silný ročník. Máme to dobře rozjetý, máme to fakt dobře rozjetý, byla by škoda to posrát, ale jak říkám, máme poslední den, nesmí nás už chytnout ani jednou už nás nesmí chytnout, jinak jsme v KOčku a nikdy je to prostě o náhodě, no. A teď jde zrovna tady, což je v pohodě, protože tady ho můžete přechytračit, uděláte tady takové kolečko a potom prostě půjdete. Já momentálně mám spadeno sem, protože, no nemám spadeno sem, nevím proč jsem tady šel ani. To byla menší chybička, ale asi si s ním uděláme zase kolečko. Nevím, já prvně musím dropnout ten klíč na požadované místo. Já vůbec nevím, kde je momentálně, ale dropneme to tady, ten klíč. My prvně musíme... Aha, už je docela blízko, já se bojím, že mě dostane. Fuf, musíme tady rychle udělat to kolečko zase klasické. Je to tak hodně napínavé, no, protože jak říkám, jedno káočko a jsme v říky. Ale možná, vykašleme se teď na to. Máme tam dropnutý padlock key, dali jsme ho tam, kde ho potřebujeme mít. A potom se můžeme vrátit tady, ven. Uděláme to s těma štípačkama, nevím, jestli bych to stihl teď, teď bych to asi nestihl, protože je za mnou. Tady je mám dropnutý, takže to byla škoda, no. Půjdeme ale na půdu, tam je to docela bezpečné, protože jak říkám, můžete odtamať seskočit dolů takovou tou dírou a teď tam uděláme pořádný progres, protože, ne. Proč já jsem šel nahoru? Já to musím ještě stihnout, než přijde, on už je skoro tady, protože já musím vzít tady tenhle ten klíč a až pak můžu na půdu. Takže já počkám. Počkám, kam půjde. Vypadá to, že nejde za mnou, což je super. Možná jsme teď mohli udělat rychle ty štípačky, ale... On šel zrovna nahoru, kde přesně nechci, aby byl. Víte, co uděláme? Zkusíme to rychle udělat následovně. Kdyby přišel, tak utečeme. To je úplně bezproblémové. Tady uděláte pich-pich. A teď už můžete použít i ten padlock key. No jasně, on je tady. Takže uděláme tady zase s ním běh Terryho Foxe, klasické kolečko, je to Brutus, nebyl bych nervózní, kdybych neměl pátý den, ale tím, že je to pátý den, tak to mi opravdu sere, ale uděláme si s ním tady kolečko a zkusíme stihnout vzít i ten klíč, nevím, jestli se mi to povede, vzít klíč a zmizet, protože nevím, jak je rychle za mnou, vezmeme klíč rychle a jdeme dovnitř. On mě sice vidí teď, ale zavřeme dveře a jdeme konečně nahoru. OK, máme fakt dobrý progres, vypadá to slibně, vypadá to dokonce, jako bychom to mohli dokázat, ale nejsem si tím úplně jistý, no. Když nás teď odjebe, tak nevadí, tak to zkusíme příště, já se tady vždycky ztrácím, vždycky se tady brutálně ztrácím, tady ne, tady potřebujeme ten žetónek, jakmile máte už přehled o té mapě, tak je to mnohem lepší, ale tady otevřeme teď tu bednu a myslím, že z toho dostaneme právě jeden takový ten žetónek, přesně tak, nějaká tam medaile, rakouská jedna vysloužila a teď musíme jít teprve tam do té malé místnosti, snad tady nebude, protože já ho slyším. Musíme jít tady do té malinké místnůstky, uvidíme, co tady bude. Radši zavřeme za sebou, on tady nepůjde.
Tady jsou ty hlavní věci teď. Tady myslím, jo, tady máte i car key, kdybyste chtěli nastartovat auto a vypadnout, ale my potřebujeme ještě klíč i tady k tomu. Doufám, že nic neslyšel, ale my potřebujeme klíč tady k tomu. Tady by měl být taky... Ne, tady je... Aha. My potřebujeme ještě jeden klíč, kde ho sehnat? Hate you, mommy! No tak to jsem docela v říky, protože tady máme car key, ale ten vůbec nepotřebujeme. Já potřebuju ještě jeden klíč. Se kterým ho paralyzuji. Já potřebuju teď klíč k té zbrani. Já teď potřebuju klíč k té střelné zbrani. A ten vůbec nevím, kde teď seženu. Já potřebuju klíč k té skřínce, kde je ta zbraň. Já ho odjebu, z něj dostanu klíč, který dám tady, a tady už bude finální klíč k těm dveřím. Ale kde vezmu klíč k té skřínce? K té skřínce, to teď vůbec nemám tušení. Ne! Já jsem to vypnul, tu hru! Já jsem dal hlavní menu a tady není možnost pokračovat. Já jsem debil! OK, dámy a pánové. Tohle to je asi všechno pro první epizodu z Headhorse. Příště už to dokážu, protože já možná nemusím brát ten klíč. Mně tam stačí vzít v té místnosti možná hasák, díky kterému dostanu další klíč. A nějak bych to tak dokázal, ale já to teď omylem vypnul do říti, to je tak debilní, že tady není možnost pokračovat. Já se na to vyseru. Like je povinný, dámy a pánové. Twitch.tv/flagan.cz. Streamy každý večír. Teď jsem nasranej, takže mi omluvte.